to nahrává, vole. No, mi spadnul ovladač malé. Už tady kotle dáme ještě. Já jsem tady nahoře, vole. No, takže dámy a pánové, já vás vítám u úplně prvního dílu ze hry Ultimate Chicken Horse. Dneska jsem tady společně s Elektrem. Yeah. Samozřejmě tady to bude asi první i poslední díl, protože nevím, kdy my dva se zase sejdeme, aby jsme natočili další díl. Já to hraju asi po třetí v životě. Tak jdeme na to, ne? Ty hajzl. Tak jo, co se zahrneme první? Vůbec nevím, ty vole, dej tam, prostě tam něco jde. Dobře, dáme si... Metal Plant. Já ti sedu Metal Plant. Co tam stoupni, no? Stejně půjdem Old Mansion, já vůbec, nejistě. Ne, Metal Plant, prosím. Ne, půjdem Old Mansion, jako vůbec. Prosím. Jo, doufám, že jsi šťastný. Tak jo. Takže s tím začneme. Ne, s něčím. Aby jsme vůbec dokončili. Tady takhle klasicky bych tady začal. Jo. Klasižon, jakože. Jakože klasika. Bych tady dal nějaký ty teleporty. Ty vole. Jo. Tak já vám to stížím tady trošku nahoře. Ať to máme. Tak chcípnu zase během 5 vteřin, vole, už to vidím. Tak je jasný přece, že chcípne. Ne, ne. All around me are familiar. All around me are familiar. Haha. Ne. A máš to, ty vole. To nebude lítat, ale... Myslíš? Kašle mi na koiny, jsem chtěl říct, že ti odbouknu, až ji položíš. Dobře. No, vyskoč tam teď zrovna. Proč tam neskočil? Nekecej, já furt žiju. Full focus, ty vole, na soustředění teďkon. Už hodně nahoře zabiju úplně něco jinýho. Co jsi to udělal? Já ani. Hehe. A tak jako budeš jezdit do kolečka, jo? Ne. A ty si myslíš, že my tady máme jako co, vole, že... Takže to moc vyklepne, ty vole, to je hajzl. Byl načasovaný tohle. Byl načasovaný jako moje máma ve vězení, vole. Blbej vtip, vole, ale pravdivej, kurva s tím. Už. Proč tam nezůstal? Protože by mě to rozmáčklo, ty vole, jak já tebe vždycky, jo. Ty určitě, ty veď. Haha. Říkaj, že jsi chcípnul, jo? Ne. Ne? Ne. Ha, že bych teď kon toho využil? Ne, to uvěř. Nechcípnu. Ještě jsem se chytl do mý trapky, ty vole. No, uděláme kolotoč tady, to se ráno. Tak jo. Kolotoč every... To si děláš srandu, ne. Ne, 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 ne. Hele, portálo. Ty jsi dement, ty vole. A jsi to na času, vydrž. Teď, ty vole. To bylo načasování, pane. Výtečné. Jsi to načasoval jak pán, prostě. Tohle to bylo dobrý. Prosím, ne. Umři, umři. Mám to, mám to. Skoro, ale... Hej, to nemělo platit jako vůbec. Kdyby někdo nahoru padal, tak může tamhle na to... Super. Ne, to bych si tady zničil, to co já si nechci zničit. Jo, prdíce, tam to nejde skočit, ty vole. Prostě už jsem po druhý na tom samém místě. Já jsem se soustředil na to, jak mluvíš, dementně zase, klasicky. Ale vidíš to? Tady to tě stálo vítězství.
Jako vždycky, jako v tom životě prostě. Je to v pohodě? Jo, je to v pohodě. Hele, druhý portál. Tak ten tam vedle toho druhého portálu, obě to pít. Tam skočíš kam, asi že se... A už tam nikdy životě nejdu, vole. Co? Prdele, ty vole. Teď už nechci skočit do portálu, tak tam spadnu prostě. Tak ti to usnadníme ještě. Jo, jo, díky ty vole, tak když mi tak něco ty usnadníš, vole. Že si to stěžuju sám, vole, kdyby to bylo průchozí, vole. Ok. Kdyby si chtěl nahoru stoupil tady, tak můžeš se. Mám nějaký volný portál teďka? Ne. Tak tady tě dělám. Proč nespadneš? Protože já nepadám z principu. Aha, proto si teď kde, ty vole? Já čekám, kde ledíš. Aha. Co mohl? Spadneš. Nespadnu. Seš nic, nic seš. To vyjde, to vyjde. Ty krásu, viděl jsi ten skill? Nejhorší skill na světě. Ach je. Víš co, jako ne? A kdo tady vede? No, kdo tady vede? Sice to nebude na dlouho, ale kdo tady vede? Když to hrajeme sami bez videa, ty vole, tak tady prohrávám, ty vole, kdo teď vede? Já ti ukážu, jak to hraje. To je ten YouTube, víš, jako no. Asi by mi to mohlo vydělávat i peníze třeba, něco aspoň. Já zase koukám na tebe, ty spadni dolů. Yes, yes, yes. Můžeš chcípnout? No, konečně, ty vole. Jo, to je on přesně. Já vím. This is it, yeah. To byl on přesně, ten tomhle tebe čekal. To jsi měl ještě počkat ten další, ty vole. No winners, no points. Ti děkuju. Dám bych jenom mapu možná. Pokážte. Tak dáme, tak teď tu dohrajeme, pak dáme ještě jednu mapu a pak to můžeme ukončit. Dobře. No problém jako. Jdi do prdele s coinou, ty coiny, ty vždycky vyhráváš na coiny, že jako s tím vůbec nepočít. Got it! Měl ti to rozmáčknout. Ale znova, pojď, jo, jsem tam. Yes, ty vole, že by... To je tak těžký na tom. Hele, vidíš tam ten nahoře, oni to jako nevidí kam ukazují, ale ten nahoře, co jede úplně nahoře, ten je prázdný. Já tam si skočím, seberu tu coinu, dojdu do cíl a vyhraju. Sleduj to, jo, ty ve, to úplně vyskylim. Půl portálem ne, to máš kratší. Jo, půl portálem, vole, skončím nikdy. Tak jo. Jsi nám potkal? Právě... Pozdrav, vítejte zpátky. Vítejte zpátky. Prosím, mějte mluba. Yes. A nemáš tam nic? Ale jak je to tady zahulený, že mi to popálí oči. Tam vždycky... Ajaj. Hej, tě to ještě dodělalo. Nepůjdu, já se tam nedostanu. Jde to přes ten spodní, jak se tam točí. Jo, a počkej, tady jdem ještě nahoře. Pojď, ještě pojď, poslední. Pojď. Cože? Je to sem. Gary. Ale by se mě ten portál mi jakoby zakázal život. Zachránil život. Kolik je tam ještě kol, ty dva poslední. A já vedu furt, ty vole. Full focus. Co bych odstranil, no možná... Co bych stížil. No to je v píči, já spadnu, vole, já spadnu nikam. Ty dobré. Já si to tady něčím pojistím.
Kdyby ti toho zničil hned. Ne. Ať odbouchne. Neodbouchneš. Ty hajzle, ty vrrr. Víš ty co? Jdi do prčice. Já si počkám, jak budeš hrát ty. Spadneš. Dua Harlem Shake. Kam jdeš? Ne. Moje bony! Ne. Tak, jak to hrát. Jo no, koukám, dobrý, zatím ti to šlo, no. To bylo spočítaný. To bylo spočítaný. Počkej, jak je to skóre, já vedu. Takže... poslední kolo, no. Když nevyhraješ, tak je to dobrý. Takže nějak zařídit, aby si spadnul do hoven, jupi. To bude moc easy, ale tak víš co jako. No jasný, vole. Ty víš, že já tam z toho spadnu, vole, a stejně to tam dáš. Sirem, kdy kocem. Kocec. Kobec. Ne! Děláš si ze mě srandu. Já jsem taky zpátečka. To bylo spočítaný, jenom že on mě vrátil zpátky ten portál. Jednou vyhrál. Hej, já lítám. Toustý. Tak jo. Tak na druhé mapě začnu hrát, jo. Na druhé mapě, tak zapni ty monitory na chvilku, prosím tě. Co? Takže jakou mapu? Prostě hlavně na ten Old Mansion, to je úplně nejhorší mapa. Dáme Rooftops. A to je moc basic, ty dáme Vulkána. Ne, dáme Vulkána je dobrá. Ne, to třeba do druhého, do třetího dílu. Jo, myslím, že budou ještě nějaký další díly, jo? Možná. Když tady bude 6 milionů lajků, tak jo. Ne, když tady bude 500 lajků, tak natočíme druhý díl. Takže a bude tady tak 4 lajky. A 735 dislajků. Protože se je tady tu všichni. Ne, ne. No, a co je nějak ten portál teď k ničemu? Co to jde? Za něj ho spadne. Jak se se sejbnul, cože? Ale už to nebude zpátky. Ha? Jufej, jistě. Zkus se odrazit tak, aby si vyšel to seno. A zase nám nedoskočíš. To už nedáš. To nejde. To nejde, to je impossible. Ano to jde, ale... A když tam skočíš, tak se nedostaneš z ten hořešek, že jo? To nevadí, ale já potřebuju... Ten portál není aktivní. Ne, já vím. Jak dlouho to budeš ještě trájovat? Ale kousek, jako kousek. Ty jsi vlastně začal teď hrát, viď? Já jsem jenom zkoušel, mám chybí. Jo, takhle. Moje oblíbený. Protože jsme to tenkrát hráli na nějaký mapě, tam jich bylo asi 10. A já jsem to přesto přešel, nikdo jiný to nedal, to byl já prostě. Úplně simple stejný. Se s tebou nebavím, ale... Dobře, to jsem rád. Oh, ono to na to jde, nice. Co jsi to proběh? Já jenom mi skákat nahoru, kápeš to? Já to vím. Já co tam dostal? Ty vole. Ono tě zabije. Oh, ty bych to potřeboval vyhrát. Už ne, máme problém, asi bych řekl.
Musíš se tam úplně nasnýkovat. Trošku mě to bolí za tebe i celkem, no, abych řekl pravdu. Ale jdi do háje. Pan na kytku, jo. Jsi mi úplně pokazil plány teď. Ne. To prasklo jak kondom, kámo. Já to zase nevyskáču, protože mi to nejde vždycky. Já se tam nedostanu, kámo, ale to můžu rovnou vzát, protože mi to nejde prostě. Jsi slabko, ne? Víšte co? To vymyslím nějak, tady tady pro co? Jsi slabko. A ono se vždycky odrazí, pak nejde úplně hodně. Proč? Vidíš to? Když držíš ten joystick na křivo, musíš to držet fakt jako... Ne takhle na křivo, to držíš takhle. No, a musíš to držet takhle, přímo. Ne dolů! Prostě jenom doprava. OK. Hele, teď to jde. Blbečku. Proč mi to poradil vůbec? Cože? Ne! Já jsem nevěděl, že to točí, ne? Tam ten food car. Dobrý, furt vedu, ale. Jde na dlouho. Jdeš na dlouho. Ten edit bude na dlouho. Ne, neptej se, co jsem tam udělal. Já to spravím. O, tohle kdyby fungovalo. Ono to funguje. Proč to tam jezdí s náma? Ty krásu, to toho klousek. Tak nic, tak já jdu. Tak to ne. Tak to ne. Tak to bylo jiný kombo, ty vole, teďko na mě. Jsi slabko, no, jsem to furt. Já vím. Co? Počkej, ty seš koko? Ha, máme stejný nápad. Já jsem slabku, já se nechám nevíc než nahoru. Jako skoro jsem tam byl, no. No, slabko hraje zase. Slabko Games? Pojď, slabko, pojď. Já jsem tam, ty vole. Sakra. Fuj, si držím to vítězství. Furt. Slabko Games. Slabko Games. Slabko Games CZ. A jo, ty vole. To jsem neřekl. Počkej, to jsem neřekl. Já furt si nepamatuju, kde je ta kamera, vole. Jak to se vypípá. Když jsme to tady nastavovali, vole. To se vypípá, ale to je. Podle mě už hrajeme tak hodinu. Ne, to je 18 minut. Super. Kdy to budeš editovat? Já? No, ty. Jo, já jsem to střihal. Ty chceš mi střihat, jo? Teď jdeme vyeditovat jedno video. A myslím si, že by si zasloužil vyeditovat mi druhý. Nicht. Jo, tak doufám, že jsi spokojený. Já bych řval, ale to bude tak... ...přežraný! Ta. Jak to, že se mi dneska daří? To jinak nebývá, jako obvykle. Výborně. Slabko Games CZ výjimečně vyhrává. Slabko Games. Nemám čas. No, říkám, nemám čas. No, to nedáš podle mě, tam jsem ti na konci připravil něco úžasného. To bylo o kousek. O kousek, so close. Last three turns. Já to tady hodím někam jinam, protože bylo jako zbytečný to ničit. To bylo právě dobrý právě. Právě že ne, to bude těžší než tohle.
Kapel. A to nějak vymyslím. Ale to nefunguje. Ne? Ne. Tak jdeme. To bylo poslední kolo, ne, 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 nebo ne? Ne. Můžeš první. Ty jsi tam zničil tu slámu, veď? Ne. To nejdu, to neskočím, já tam neskočím. Ty to máš postmortem určitě. A nemáš. Já jsem to dal? Oba dva jsme to dali. Jo, protože jsem dopadl mrtvej do toho cíle, no. Ne, jasně. Ne, postmortem je něco jiného, to se počítá jinak. Šaráváme 20 minut, kámo. To bude nejdelší video na mém kanále v životě. Zase, vole, zase mi to nejde do prdele. Využiju tu tvoji techniku, drže to rovně. Ty jsi tam dostal? No, speedrunem. Nesmí přemýšlet, prostě skoč. Nemáš zadí. Tak to si děláš srandu. Pojď tě odfuk vítr prostě. Ne, ne. Dobrý. Poslední kolo. Ne, dva. Nebo ještě tě dám. Nedáš, ty, já tě to tam na konci stížím jak Clarkovi, ty vole. Už tady není čím, vole, ale tomu dám vemu, vole, to hodím do hoven, vole. Vůbec to, kámo, to bude mít tak 6 giga to video. To je mám dost místa, zatím. Ještě mi nehlásí, protože teď mám málo místa, takže v pohodě. No jo, ale ten edit, vole. Brneme se na to teď, a pak to uložíš jenom jako koncept, pak někdy to dodělám. Dneska to nedodělám. Říkám, že teď to uložíš jako koncept. A pak to někdy doděláš. Chápeš, ne? Jde to ne, uložit to jako koncept. No, to jde, no, ale to zbytečně se uložím. To píči. Protože by to mělo být složitý. Jsme v prdeli, vole. Už to nedělám dál. Mám, to rovnou se skočit, tam už se nedostaneš, vole. Já to stejně zkusím. Vidíš, kousek. No, i když na to skočíš, tak se nic neodrazíš, tak aby se to... Tak já to budu, kámo, editovat. Sonic teďkon. Ty mi budeš jenom říkat. Hold B to give up. Ne, nevzdá. Yes, hold. We never surrender. Poslední kolo. Jak tam padají ty... tady to nahoře, jak tam střílí, vole. Tak pojď, poslední kolo a teď už tě dám. Vedu, takže... Ne, coinu ne. Ne, já nebudu svině. Ježiši Maria, já se vždycky tam takhle přičím, abych to trefil a pak to vždycky dám vedle. Jak jsme se vůbec předtím dostali dolů, vole? My tam nějak blbě se skočili, ne? Nebo... No, o, tak to je tady hodně svinský. Ty vole, to se dokousí. Vždycky je lepší si počkat. Jako já. Teď ten fukar na tom ti jebu, vole. A to šlo ti jebu, vole. A ta... Ale víš, kdo to vyhrál? Ne, tak jsi to vyhrál o takový dva kousíčky. O velikost tvýho pér. Takže dámy a pánové, já vám velice děkuji, že se podíleli na tento video do konce. Kdo se podílel do konce, tak se napište komentář slabkogames.cz. Když tam bude 5 komentářů, natočíme druhý díl.
Takže 5 komentů slabkogames.cz a bude druhý díl z Ultimate Chicken Horse zde s Elektrem. A my jdeme asi se rovnou vrhnout na edit. Tak čau. Čau.